Šárka, jak šla na toaletu. Teďko se tam posrala. Šárko, kukuč! Šárka se nám ztratila v hlubinách toalety. Ještě, že jí nečumíte, co jinýho. Vagína. A tady se to není... Jo, tady je ten dobrýko. Pojďme mi odprejte, to zase nejde dobrýko. Šárka v hlavní roli. Tak co, Šáry, jak se máme, co plánujeme na víkend? Rozhovor s youtuberkou Inou Deb. Zajímavý je. Počkej, mám jedna hovím z nosu. Malý moment. Malý moment. No tak, slečně youtuberko, kde pak jste? Tady je, že vás čekají novináři, chtějí sám natočit rozhovor. Ty vole, Šary. Tak, co, slečno Ina Deb plánuje na víkend? No, salvu videí. Unslide dry, pátek, sobota, neděle. To je dobrý. Co dál? No a ještě nakonec roku plánuju takový tři videa. Jak jsem, co jsem našla v podkroví. A ještě nějaký dva filmy, ale to je překvapení. Co je? Dobrý, to je ti to. Mám prosím, bohužský. Já si tak přesvím, že budu stěhovat, že jsem jako chápeš někde v televizi. Je takhle, no, to už tak to jo. A co vy, slyšeli na dep, jak se máte? No, vážně to, si mám odběratelná, to ne, že ne. Ale, jak říkám, já se mám vždycky v pohodě a nikdy ani nevydržím být dlouho naštvaná. Co si, Fére, co se dějí zpěte do budoucna? Čeho byste chtěla v budoucnu dosáhnout, slyšeli? Ano, práci v data hartu, no ovšem. A co, proč zrovna tam, co vás tam tak táhne? No, vyznal se poměrně v technice, ale ne v nějaké pražce nebo lednici. Hele, Šáry, jestli to půjde, tak já ti to pošlu, no, ty vole. A když tak se tady hrytová, dají to byly, jak se to sestřílejí podle potřeby, že to tam dej, bude prdel. Jo, ale počká, ten rozhovor nefunguje, když jsem tam vidět jenom já. To musí tam závěr vidět i ty. No právě, to je speciálně o tobě, víš, a ne o mě. No dost si, jo.